Pěkný poslech, vítám vás u blízkých setkání. Pan René Levínský, matematik, ekonom, dramatik, ředitel Centra pro modelování biologických a společenských procesů je naším hostem. Není tak blízko, jak bych si přála, ale hlas blízko v uchu mám, je tady v jiném studiu, já ho vidím na obrazovce, usmívá se a já mu přeju hezké dopoledne. Dobrý den všem a děkuju za pozvání. Když jsem se na vás chystala, pane Levínský, tak mě pak napadla otázka, která nesouvisí s ničím, co všechno mě napadalo. A jsem si říkala, že ji položím jako první. Hrajete šachy? Myslím si, že to je takový typický klišé, že všichni matematici by měli hrát šachy. A myslím si, že jako v normální hospodě jsem poměrně dobrý šachista, ale mezi matematikama jsem jeden z nejhorších šachistů. Umím hrát ze šachů takový ten prostředek, co se nemusí člověk naučit z paměti, a neumím ty zahájení. Takže když se mnou někdo hraje, tak se vždycky dostanu do takové situace, která je vlastně po 10. tahu prohraná a pak jako vzdoruju. To je možná taková jako metafora toho mýho života vlastně, to je pravda. Tak šachy bývají metafora, ale z čeho? Myslím, že to je jedna z nejdokonalejších her. Vidíte, já jsem se vůbec neptala, protože jste matematik, ale právě kvůli té teorii her, právě vlastně kvůli tomu, že se zabýváte teorií her, teď nemyslím her na jevišti, tak tam jsem si říkala, jestli ty šachy nejsou vlastně jako do jisté míry obtížný na tu predikaci. Protože ano, strašně moc se dá naučit, jak jste říkal, ale sám jste teď mluvil o prostředku, který se úplně naučit nedá. Tak teorie her není úplně o šachách, když samozřejmě šachy patří do teorie her. V teorii her se zabýváme nějak tím, jak se lidé chovají, snažíme se přijít na nějaká základní jejich základy toho chování, kdy třeba maximalizují svůj užitek, kdy se chovají altruisticky, kdy se chovají společensky, jestli to závisí na kontextu. A je to samozřejmě spíš něco, nějaká věda nebo pseudověda na rozhraní matematiky, ekonomie, psychologie, sociologie. A vlastně samozřejmě nakonec se snažíme nějak jako předpovídat chování lidí v nějakých situacích. Ukazuje se, že to trošku jde, ale spíš to nejde. Nicméně vlastně teorie her i velkým úspěchem je to, že se nějakým způsobem podařilo vysvětlit většině ekonomů, že celá ta neoklasická ekonomie, která je postavená na tom homo economicus, na tom člověku, který maximalizuje svůj užitek, neplatí a že se tak lidé nechovají, a to si myslím, že je pěkný úspěch a vlastně docela hezké poznání, že lidé prostě se chovají velice společensky a hrají roli různé věci, ne to, jaký budou mít užitek, ale hrají roli sociální normy, to, co jsme se naučili, to, co jsme zažili v dětství a takové věci. Ano, já jsem o tom poslouchala, takový ten krásný váš příměr s těmi banány, jestli gorily jdou po banánech, jak by to udělal člověk, to teď nemusíme, to je v jiných jako povídáních. Ale vlastně jenom k tomu, když jsem to poslouchala, napadalo, a určitě to tak je, jenom vy to teď vysvětlíte samozřejmě odborně, jak se při těch vlastně, teda když se to zkouší, když se to experimentuje, když se to hledá, chceme si to ověřit, jak moc se počítá třeba, ale já nevím, ze schopností lidské přetvářky, sebeklamu, ale i třeba jakoby sebelži, o které nevím, takové ty komplikovanější, ne úplně pozitivní věci člověka, že ta opice po tom banánu prostě skočí a ten člověk třeba udělá, aby vypadal líp, když to řeknu teď hodně zjednodušeně. Ale to je přesně to, co nás zajímá. Tohle to je věc, která nás zajímá, a spousta experimentů, ty experimenty standardně se organizují tak, že lidé sedí v nějakých buňkách u počítače, tam prostě odpovídají na nějaké otázky, na základě těch otázek vydělají nějaké peníze a nakonec za hodinu je nějaký člověk, který tam sedí u počítače a organizuje to, zavolá k sobě a dá jim nějaké peníze. A ukazuje se, že když se to udělá takhle, tak ty výsledky jsou naprosto jiné, než ve chvíli, kdy tam ten člověk není a ty peníze jsou v obálce a řeší se to tak, že vlastně vy jako účastník toho experimentu nikoho nepotkáte. V takové chvíli jsou lidé vlastně ještě trošku víc sobečtí. A tam to je prostě jako jasné, máme nějaký ten sebeobraz, nějaký self-image, který se snažíme nějak vyplnit sami před sebou, ale snažíme se ho i vyplnit před nějakým člověkem, který sedí u počítače v rámci
experimentu toho člověka nikdy v životě víckrát neuvidíme, ale stejně vlastně se před ním chceme vypadat jako slušní lidé mnohem víc, než pokud tam už není vůbec nikdo. Jo? Takže prostě každý hrajeme nějakou hru sami se sebou, máme představu o tom, že jsme dobří lidé, vlastně všichni, málo kdo si o sobě myslí, že třeba svině nebo něco takového, a potřebujeme prostě tuhle tu svoji představu nějakým způsobem splnit, vyplnit sami před sebou, abychom se nedostali do nějakého rozporu sami se sebou, protože ten rozpor nás jako nějakým způsobem bolí. Jako jistě, že vlastně člověka nesklame nikdo víc než on sám sebe, když udělá nějaký jako opravdu nepovedený skutek, a tak to je. No tak prostě to je na tom zajímavé, do jaké míry nás, proč se chováme nějak kvůli našim blízkým, jestli to změní, jestli ty lidé, kteří nás v rámci toho budou pozorovat, jsou cizí, a do jaké míry stačí to, že pozorujeme sebe sami my, a do jaké míry to má vliv na naše chování. Pane Levinský, když se tak podíváme na skladbu dramatu, tak tam máme nějakou krizi, máme tam katarzi, peripety, máme tam katastrofu. Z toho literárního hlediska a z toho společenského, v jaké jsme teď tak fázi toho dramatu? Je to dostatečně dramatické už? Já úplně nevím, jako v rámci těch kategorií klasického dramatu, jak vlastně se v tom pohybujeme, protože ono je to jako vlastně v rámci té katastrofy už jako poměrně dlouho, a je to, trvá to tak jako vlastně, je to nějaká konstantní katastrofa. Asi tenhle ten typ divadla by nefungoval. Jaký Deus ex machina, ne, by to pak chtělo? Já jsem právě říkal předevčírem Marii Bastlové, když se mě ptala, jak z toho ven, tak jsem říkal, že prostě je čas půstu a přijdou Velikonoce, takže myslím, že zázrak je asi to, na co je teď, na co můžeme nejvíc spoléhat a čemu věřit. Ta situace je vážná a je problematická. Těžko k tomu říct něco víc. Vzhledem to, že jako vlastně hlavně důležité asi odmítnout to, že takové to prohlášení různých lidí, že ta epidemie je nějaký jako biologický proces, nějaká katastrofa, která se tady řítí. Epidemie je prostě v první řadě společenský problém. Myslím, do značné míry, jak říká filozof Daniel Novotný, zařizujeme sami tím, že jak se chováme, jak se setkáváme, je to zase vlastně strašně o tom lidském chování a o tom, jaká jsou pravidla té hry, jak se můžeme a nemůžeme setkávat, jestli ta pravidla jsou rozumná a my jim rozumíme, jestli jsou dostatečně jednoduchá, aby jsme jim věřili. A bohužel to se úplně v České republice neděje a i chybí tady vlastně jako odvaha říct, tak je to naše věc, pojďme to jako vyřešit my, a tak se v tom tak nějak jako plácáme. A úplně nevím, jestli plácáme se je část jedna z kategorií řeckého dramatu, tak to asi je trošku problém. No. No, řekl jste Česká republika, teď jak jste povídala, představila jsem si vůči tomu celý svět, přece jenom je tu rozdíl mezi námi a světem, v tuto chvíli určitě právě spíš možná společensky než v rámci viru, i když asi už i tam. To jsme tak jiní jako společnost, nebo tím se také zabýváte, ne? Porovnáním té společnosti, jestli se napletu. Tak já nejsem sociolog a to by tady asi bylo lepší, kdyby tady seděl třeba Daniel Prokop, ale nějak jsme se prostě do toho opravdu zamotali. Proč se to stalo, to si myslím, že bude předmětem analýz za půl roku, za rok. Já se obávám, že jako spoustu věcí spočívá v tom, že ten stát je do značné míry prázdný, že tu nejsou jasné autority, jako je třeba Sage ve Velké Británii nebo ústav Roberta Kocha ve Spolkové republice Německo. A nějak to tak jako plácáme dohromady a úplně nám to nejde. A bohužel výsledek je ten, že opravdu máme největší počet zemřelých na milion obyvatel v celém světě mimo nějakých městských států a jsme na tom bohužel velice špatně. No, teď náš vstup asi nezněl úplně optimisticky. Je to pravda, je to realita, i to se v dramatu stává. Mám tu jednu otázku, kterou by nám pan René Levinský mohl odpovědět a mohla by být aspoň v hypotéze optimistická, ale já ji položím až za chviličku na dvojce. Nevím, co by nám řekl Houston, ale doufám, že nám něco řekne pan René Levinský, matematik, ekonom a dramatik, náš dnešní host. Právě tak je to logické, já sama miluju divadlo a pokud mohu, tak na něm existuju ráda, takže mě to vede k těm dramatickým otázkám.
tomu dramatu. Nemusí to být vždycky tragédie a nemusí drama vždycky končit jako tragédie. Co byste teď do reality, kterou žijeme, kdyby to byla divadelní hra, rozepsaná v té fázi, ve které rozepsaná je, co byste tam jako dramatik napsal za scénu, aby to nemuselo skončit tragicky? To je poměrně dost náročná otázka. Samozřejmě můžete převést jako skutečně do své profese. Víte, co myslím, co by třeba bylo dobré udělat tak jako. Určitě bych si na začátek, kdybych začal přemýšlet, pustil nějakou píseň Pavla Bobka, kterého jsme právě slyšeli. Máte ho rád? Je to váš oblíbený? To zajímavé, že vždycky, když jdu do rozhlasu, tak shodou okolností se hrajou moje oblíbené písně. A tohle byla píseň i doufám pro mého otce. Tak jak bych to napsal? Asi existuje spousta takových jako optimistických představ, které asi nejsou úplně realistické, ale třeba jakoby teď by měla tady přijít ta katarze, jak jsme se domluvili, že katarze by byla prima a kdyby v rámci té katarze třeba průmysl pochopil, že vlastně to je trošku jako úplně ne zcela fér, že to, co se děje v průmyslu a najednou by vlastně všechno to testování začalo perfektně fungovat a každý Jirka Novák by byl krásně otestovaný na vrátnici a všichni by to vzali vážně a hned by se ho zeptali, s kým je na dílně a on by odpověděl na všechny ty otázky, všechny ty lidi by řekl, který tam byli a zavolalo by se hygieně, která by měla úplně maximální kapacity, protože všechny call centra a různý takovýhle firmy by se přidaly a hned by obvolali ty lidi a řekli by jim, běžte do karantény. A ty lidi by si uvědomili, že to je vážná věc a šli by do té karantény. A po cestě domů by si říkali, ale tak ta karanténa 14 dní, to je trošku divný a slyšel by je stát a třeba klinická skupina ministerstva zdravotnictví a ta by se nad tím zamyslela a řekla by si, to je pravda, nemůžeme posílat lidi do karantény na 14 dní, to je prostě hloupý, tam nikdo nevydrží, tak změníme ten zákon a z té karantény, protože máme dobrý PCR testy, který to změřejí dobře, tak už pátý den víme s velikou pravděpodobností kolem 99%, jak to je, tak my ty lidi pátý den otestujeme a potom testuje z té karantény pustíme, protože oni byli tak hodní a všichni se nahlásili a šli tam. A tohle bych do té hry napsal a ono by se prostě za měsíc by to bylo jako fajn, pak by se začalo testovat v restauracích a už bude v koncem března pěkně, tak hospodský by řekl, ale my ty hospody nechceme otevřít, to je moc nebezpečný, my ale si dáme tady stolky na chodník a na to by řekl magistrát a města by řekli, to je od vás hrozně velkorysý, tak my si za to nebudeme počítat žádnej nájem a dejte si tam ty stolky a lidi by tam chodili a měli by ty testy a jedli by tam utopence a nakonec by byla písnička samozřejmě od Pavla Bobka, která, protože každá hra musí končit písničkou, to je u mě pravidlo, tak třeba na konci by byla píseň rock'n'rollu Dal jsem nejlepší své dny od Pavla Bobka a diváci by slzeli a byli by dojati tím, jak ta společnost skvěle funguje a objímali by se a hrála by ta píseň. René, opravdu si nevymýšlím, jsem úplně dojatá. A myslím, že to není jenom tím, že jste dobrý dramatik, ale tím, že já si prostě myslím, že by to nemusela být tak nedostupná utopie, ne? Nebo je to úplná utopie hodná jenom divadelních prken? Ne. Tak uvidíme, tak budeme si držet palce, protože vlastně já myslím, že chyba spousty lidí je, že na divadle se snaží jako reflektovat realitu. Já si myslím, že je potřeba postupovat obráceně, že je potřeba hrát divadlo a pak, aby ta realita se přizpůsobila tomu divadlu. To si myslím, že by bylo nejlepší a tak třeba se to stane. Musím říct, že předchozí povídání s panem René Levinským, matematikem, ekonomem a dramatikem vlastně ani by nemusela být taková fantazie, jakou jsme si tady dovolili, ale jinak myslím, že fantazie má pan René velikou. Dokonce má třeba jedno místo, kde o vlastním jméně tvrdí, že je to pseudonym. Musím vám říci, že na stránkách Národního divadla
kde jste uvedena, je tam o vás jako autorovi hry uvedeno, tak já jsem se to asi na chvíli jsem se na to nalapila. Úplně jsem si myslela, že to je pravda všecko. Celá ta mystifikace, že se jmenujete jinak podle vesnice, kam vás maminka odvedla po smrti tatínka. A pak teda naštěstí jsem z dalších zdrojů zjistila, že to je teda jenom hra. Což mě vlastně teda vede k otázce, vám jako by ta pravda přijde málo zajímavá. Protože takhle mě to fakt lapilo. Říkám, Kubo, ten neuvěřitelný, on se jmenuje po vesnici. Úplně. A podle románu v knize ho maminka pojmenovala. Jako chytla jsem se, no. Ale tak jak je to s tou pravdou? Jak je to s tou pravdou? No jestli to... jako vám jako přijde málo zajímavá. Tak já nevím, tak jestli tomu říkáme pravda, tak žijeme v nějakém světě, ten svět je kolem nás, proč děláme divadlo, aby jsme modelovali světy, které tady nejsou a chceme je vidět. Malíř maluje obraz, aby jsme viděli něco, co v reálném světě nemůžeme vidět, takže stavět ty fikční světy, to je vlastně věc, co se v divadle dělá. Postavíme nějaký fikční svět s nějakými vlastními pravidly. A já mám takovou představu, samozřejmě řekl bych trošku dětinskou, že taková hra, když vznikne a je to nějaká věc, tak si zaslouží vlastního autora, takže víceméně ke každé hře snažím vymyslet i vlastního autora s jeho životopisem, jménem a příběhem. A to mi přijde, že to pak vlastně vytváří tak jako ta hra a ten život autora k tomu, že to tak hezky funguje. Co se týče toho Národního divadla, tak Národní divadlo samozřejmě je divadlo, které plánuje strašlivě dopředu a objedná si hru ve chvíli, kdy ten člověk vůbec vlastně neví, jak bude napsaná, a když nemá tu hru, tak těžko se k ní vymýšlí životopis autora, takže oni po mně chtěli něco na web a už tam napsali moje jméno a tím pádem jsem si nemohl vymyslet toho autora a přišlo mi ale, že vlastně zajímavá hra je v tom, že člověk tvrdí o vlastním jméně, že je pseudonym a tak to vzniklo tady ta věc. A vlastně mě to těší tím, že to Národní divadlo to opravdu dalo na své stránky a drží to tam celou dobu a vlastně většina lidí má pocit, že stránky Národního divadla nejsou úplně stránky třeba divadla Járy Cimrmana. Teď na něj myslím samozřejmě, na mystifikátora, ano. Tak to prostě jako žije svým způsobem a pak samozřejmě tam jsou i jako jiný datum narození na ty stránky Národního divadla, jsem tam dal datum narození Daniela Vavříka, což je spoluzakladatel našeho divadla, který se ještě narodil ve stejný den jako moje sestra, takže to je jako můj oblíbený den 15. února, kdy i můj překladatel Roman Varga se narodil, je to můj oblíbený datum. A takže ty věci jako mají jako hlubokou vnitřní logiku, kterou ale nikdo mimo mě nezná. A vlastně mě jako těší, že pak jako se píše, že jsem se narodil úplně někdy jindy, protože to mně přijde, že je vlastně jako dobrý, že vlastně o těch jako zásadních lidech z minulosti taky nic nevíme, ale známe jenom to jejich dílo. Tady je prostě jako těžký, aby se člověk skryl a nikdo se o něm nic nedozvěděl, když prostě třeba Banksymu se to daří, ale tak to já nejsem tak trpělivý, tak se aspoň těch lidí vymýšlím víc a pak se vlastně úplně neví, který z nich jsem já, a to mi přijde, že je hezký a tím pádem to dílo může fungovat samo o sobě a ty hry fungují sami o sobě a nemusí se do toho strkat nějaký pán prostě, který to napsal. Tak kam nás pustíte v tom dětství? To je třeba pravda, že jste nemusel s maminkou odejít kvůli smrti tatínka, že prý byste mu věnoval nějakou písničku, tak tatínek tu je, není, byl dlouho. Jaká je třeba situace s tatínkem? Tatínek žije. Myslím si, že je šťastný život. To je ale krásně, ho moc zdravím, protože když o něm píšete takové věci. No tak to jsou fikční světy, ale samozřejmě... Když píšu takové ty hry pro dva lidi, kteří spolu mluví a jeden je autor té hry a někdo je někdo jiný, říká se jim v Čechách někdy Vaňkovky, protože prostě ten žánr zavedl Ferdinand Vaněk, tak když píšu takové hry, tak to moje alter ego se jmenuje Miroslav Bludný, protože právě Miroslav je jméno mého otce a Bludný to je můj pocit, že tady bloudím tady v tom světě, takže vlastně tady jsou nějaké takové jako pocty
mému otci v nějakým způsobem, takže to je asi k tomu. Jinak moje mládí a dětství je dětství hráče stolního tenisu. Já jsem vášnivým hráčem stolního tenisu i v době, kdy jsem žil 16 let v Spolkové republice Německo, tak jsem vlastně měl problém. Problém Spolkové republiky Německé je trošku, že všechny takové ty skupiny jsou trošku jako oddělené, že v jedné čtvrti bydlí ti dělníci, ta se ve Freiburgu jmenuje Stühlinge, pak v jedné čtvrti bydlí lidi z univerzity, ta se jmenuje Víre, pak okolo v těch domečcích bydlí ty voleče křesťanských demokratů, třeba v Littenweil, a vy vlastně se nemáte s kým jako potkat a pořád potkáváte ty samé lidi z té univerzity a dítě máte v univerzitní školce a všichni jsou stejní jako vy. A to je hrozně jako vyčerpávající a na to k tomu je právě ta cesta, jak z toho vyjít, se jmenuje stolní tenis. A potom právě je možné vstoupit jako do oddílu. Já jsem pak hrál jsem za Freie Turn Freiburg a hrál jsem nějakou tu teda Kreisklasse, takovou ten okresní přebor, ale už ten čtvrtý nejlepší. A potom, když jsem byl v Jeně, tak jsem hrál za SG Medicine Jena. A najednou jste jako ve společenství lidí, kteří jsou zábavní a nemyslej si všichni to samý, co vy, a jsou to taxikáři a třeba tam je i nějaký jako profesor, ale jsou to lidi, opraváři aut a jsou tam nezaměstnaný a myslím si, že vlastně tyhle ty sportovní kluby, že to je strašně jako důležitý pro společnost, jak je, aby jako nějak jako dokázala držet dohromady, a to si myslím, že jako hrozně jako nějaký jako aspekt třeba té pandemie, který je do značné míry podceňovaný, že to, že se nestýkáme, to, že děti nechodějí do škol, tak se na to musíme připravit, aby jsme to jako pak dohnali, až se to vyřeší někdy v létě. A já jsem říkal na podzim, že to bude trvat 6 až 8 měsíců, nad tím jako z toho podzima pořád jako víceméně trvá. Myslím, že už červen bude celkem fajn. Že to tak, to zní tak hezky. Myslím, že už jsme teď vděční i totiž za tohle. Myslím, že jsme vděční za slovo, že v červnu bude třeba celkem fajn. Já si myslím, že to je vlastně trošku problém jako té komunikace, že se vlastně nikdy neříkalo na podzim. Já jsem se snažil o tom nějak mluvit, ale tak jako asi taky nedost, jako co je konec, co je jako cíl, kam se jako dostaneme, jak dlouho to bude trvat, protože přece jenom ty opatření jsou poměrně náročný pro lidi a vždycky je možný jako něco dodržovat jenom ve chvíli, když vím, že na konci mě čeká něco jako příjemného, jako prostě můžu jako uklízet kuchyň a zametat podlahu, ale jenom v případě, že vím, že třeba půjdu večer do divadla a tam třeba se zažiju něco jako pěkného. Takže tady se jako málo mluví o tom, kam to dojde, a myslím si, že vlastně jak to očkování, který je skvělý, je fascinující, je skvělý prostě, v kolika zemích jako vznikly účinné látky vlastně na různých systémech, jak ať už jsou to ty RNA vakcíny, ať už jsou to prostě adenovirové vakcíny, jako je AstraZeneca nebo Sputnik, že prostě se přišlo na spoustu věcí, pomalu začnou přicházet léky založený na protilátkách a nějakým způsobem se z toho jako dostaneme, a to jako na základě očkování a léků se z toho plus minus za nějakou dobu dostaneme, nejspíš, pokud se neobjeví nějaký strašně zlý mutace, což taky ale není věc těch mutací, je to na nás, jestli se objeví, jestli my se budeme nějakým způsobem věřit systému promořování a budeme prostě nabízet svoje těla a tomu viru k experimentování, no tak on prostě zmutuje a vymyslí variantu, která to očkování obejde, ale to je jako na nás, to nemůžeme jako vyčítat, nemůžeme to vyčítat matce přírodě, ty věci prostě jsou v našich rukou a když zvládnem, tak máme prima červen s divadelníma festivalama a třetí největší divadelní festival v Evropě po Edinburghu a Avignonu, tedy divadelní festival v Hradci Králové, čímž tedy posílám pozdravy do Hradce Králové, se taky uskuteční a bude to dobrý. Já myslím, že červen bude fajn. Ježiš, to zní tak hezky. Tak já jenom moc doufám, že to, co říká pan René Levinský, není země vzdálená. Dívala jsem se, ale nestihla jsem nalistovat víc nebo sehnat a nalistovat víc, ale vy jste napsal knížku Dotkni se vesmíru a pokračuj. Říkám to dobře? A to je název hry, kterou hrálo Národní divadlo. Asi před 2 lety byla derniéra.
No, je to hra, která vznikla podle životního příběhu Jana Friče, kdy Jan Friče, režisér téhletý hry, když jsme se potkali, on říkal: René, já bych chtěl, abys mi napsal hru. A já jsem říkal: o čem, řekni mi nějaký jako příběh ze svého dětství. Asi tak podobně jsem se optal, jako vy se ptáte svých hostů. Tak on říkal: no, hele, tak o čem by to mělo být? Já jsem říkal, jaký je tvůj jako vztah k počítačům. A on říkal: můj vztah k počítačům, no, já když jsem dostal první počítačovou hru a dal jsem tu disketu do toho počítače, tak se na tom objevilo press space to continue na té obrazovce. A já jsem si vzal ten slovník a našel jsem si, že to slovo space znamená vesmír, a tak jsem zvednul ty ruce a snažil jsem se dotknout vesmíru. A ono to nepokračovalo. Takže dotkni se vesmíru a pokračuje. Tak já myslím, tak jako vlastně rada do života, že končí pomalu náš rozhovor, tak dotkni se vesmíru a pokračuj. Myslím, že by se to dalo chápat, jakože to je rada divákům, posluchačům, jak se to jmenuje v rádiu, omlouvám se. No, máme i diváky, protože máme kamery, budeme i vidět, jsme i vidět na webu, takže i diváci. Někdo i divák. Tak já naštěstí. Že mají se dotknout vesmíru a pokračovat za vesmír, pane Levinský, anebo pokračovat dál v životě po tom, co jsem se vesmíru dotkl. Já si myslím, že tohle bychom měli nechat na těch lidech. Ono jako obecně si myslím, že ta důvěra v lidi je trošku malá. Já mám jako velkou důvěru v lidi a myslím, že když jim tak jako normálně si řekneme, co si představujeme od toho světa a kam bychom chtěli jako dojít, tak už pokud každý jako na to může dělat to svoje a nemusíme to řešit moc jako nějakýma příkazama a radama, tak já určitě se jako ostýchám komukoliv radit. Ale dotknout se vesmíru je, myslím, fajn. To si myslím, že se obecně dá jako dát jako doporučení ve čtvrtek před obědem, tak to si myslím, že je možný. My už máme spolu tak asi, já nevím, vy jste matematik, jo, tak asi minutku 20. Tak dá se říct v minutce 20, kdy jste se naposled dotkl vesmíru? Nebo nejvýrazněji, nebo nejkrásněji, nejdojemněji, nejnapínavěji. Tak, a je to otázka pro dramatika, můžete to jakkoliv říct. Tak já jsem tady se snažil, zatím se mě podařilo vykroutit ze všech těch otázek, ale teď jste si mě, bych řekl, úplně jako zasažený a vůbec vlastně nevím, co bych řekl, kdy jsem se dotknul vesmíru. Já si myslím, že mě to teprve čeká. Já jsem jako hrozně mladý a můžu prostě jako potom toužit a ono to určitě, to je takový jako další pravidlo, že když člověk si něco přeje, tak ono se to jako stane. A často pak vlastně člověk je z toho smutný, že se to stane, ale... Ne, já ne, protože si můžu přát zase něco dalšího. Tak to je skvělý. Tak v tom případě vlastně, to jste mi teďka pomohla, že vlastně jako je to ta posloupnost přání, které se stále vyplňují a my si můžeme přát něco dalšího a tak vlastně ten život vypadá. No. Je to vlastně posloupnost přání, která se plní a my si můžeme pořád přát něco dalšího, tak to je, myslím, že je dobrý popis toho, co zažíváme. A krásná tečka, já vám moc děkuju a přeju vám i posluchačům samá dobrá přání. Mějte se hezky. Naschledanou. Pan René Levinský byl naším hostem. Český rozhlas 2. Rádio, které vás baví.